Takže včerejší rada odsouhlasila a zároveň doporučí zastupitelstvu Libereckého kraje ke schválení poskytnutí investiční účelové dotace pro nemocnici s poliklinikou Česká Lípa, a to ve výši 50 milionů korun pro tento rok. Tato částka bude použita na zateplení vybraných objektů, které již nyní v České Lípě probíhá, a byla převedena do rozpočtu zdravotnictví tak, aby mohla být poskytnuta právě nemocnici s poliklinikou Česká Lípa. Samotnému tomuto schválení 50 milionů korun předcházela i schválení pověření k poskytování služeb v obecném hospodářském zájmu. To je to pověření, které nám umožní, i když je to akciová společnost, tak v podstatě zadotovat zateplení, které tam probíhá, a zároveň je to jedna z podmínek, nebo ta hlavní podmínka, která nám umožní, abychom čerpali dotaci z Fondu životního prostředí nikoliv ve výši 60%, což by se jednalo o něch 28,5 milionů korun na čerpání v 90%, a to je 42 milionů korun. Tento postup nám byl doporučený a odsouhlasený i Úřadem pro hospodářskou soutěž. To pověření jsme zaslali na Státní fond životního prostředí k vyjádření, jestli tato forma bude skutečně znamenat tu vyšší dotaci. Zatím závěr ze Státního fondu životního prostředí není k dispozici, ale předpokládáme, že bude v nejbližších dnech. A druhá informace, jsem tady tak jako se rozlítostnil nad tím rozpočtovým výhledem na začátku, nicméně v rozpočtovém výhledu na rok 2014 počítá Liberecký kraj s částkou 70 milionů na dofinancování toho projektu zateplení Českolipské nemocnice. Je to částka maximální, která se tváří, jako kdyby jsme neměli dostat žádnou dotaci, tak aby to bylo rozpočtové kryto, a předpokládáme, že bude výrazně nižší o tu dotaci, o které se teď jedná v tuhletu chvíli.